Do konce března musí Karlovarský kraj připravit jasnou koncepci využití císařských lázní po jejich plánované komplexní rekonstrukci. Ministerstvo kultury tím podmiňuje poskytnutí dotace 250 milionů korun. Takže se snažíme to uh, naformulovat co nejrychleji, ale zároveň nechceme jít tou špatnou cestou. Vždycky máte tu cestu tu snadnou, která bude v, na konci možná méně kvalitní a možná více nákladově v, v těch mandatorních výdech, to znamená, že bude ročně stát víc peněz a pak máte tu složitější cestu, kterou se chceme vydat také. Takže jdeme dvouma liniema, tu jednu si připravujeme jako tu naší rezervní cestu a tu druhou je tak, že chceme oslovit trh, zjistit, jestli jsou zájemci, kteří by tam provozovali nějaké zážitkové lázně, případně nějakou kliniku. Rezervní plán počítá s tím, že by prostory využili příspěvkové organizace kraje. To by ale na hospodaření vzniklé společnosti mělo negativní vliv. Zároveň do toho neustále vstupuje požadavek Karlových varů, že finance, které oni mají alokovány na, na spoluúčast na císařských lázních, budou podmínkovat vstupem KSO, tedy Karlovarského symfonického orchestru, do císařských lázní. Symfonikum jde také o velikost sálu, to ale naráží na předchozí kategorické vyjádření památkářů. Ten jejich hlavní požadavek byl, že tam musí být více než 450 židlí a v té chvíli oni poruš, nebo vstupovali do nosných částí toho, toho objektu, který je na nejvyšší památkové úrovni chráněn. To znamená, že tam památkáři tenhle přístup zatrhli. Takže KSO buď sleví ze svých požadavků a potom je jejich vstup možný, anebo je to prostě neproviditelné. Tuto složitou situaci řeší dvě pracovní skupiny, jedna projektová a druhá koncepční. My máme odbor řízení projektů, který spadá pod maní, paní Hejtmanku a ty jedou tu pragmatickou linii. To je to, že musí vyřídit všechny náležitosti dotačního titulu, musí zjistit, jaké jsou rizika pokračování ve stávající projektové dokumentaci a hlavně ve výběru dodavatele stavby, protože tam jsme, zdá se, na dvou cestách. Buď se zruší, anebo se v něm bude pokračovat a z obou dvou vyplývají určitá rizika. To je tedy ten projekční tým, který řeší tyhle pragmatické otázky. Druhý tým je ten koncepční, tam se bavíme o vstupu KSO do císařských lázních, o vstupu případného dalšího uh, uživatele císařských lázní, který by mohl přinést ten, uh, buď tu kliniku nebo to, uh, to zážitkové balného nebo lázně. A samozřejmě potom se budeme bavit o tom, jakým způsobem budeme řešit my ty provozy, které zůstanou pod Karlovarským krajem. Na financování oprav Národní kulturní památky císařské lázně by ke státní dotaci měl kraj přidat 200 milionů korun. Dalších 100 milionů přislíbilo město Karlovy Vary.